Art Meeting 2024, Galerie Ambit na Jungmannově náměstí v srdci Prahy a za mnou už vidíte překrásná díla brněnského výtvarníka Pavla Císaře. My Pájovy obrazy nevystavujeme poprvé, ale přesto tady máme téměř denně dotazy, že to není možný, jak to dělal, že to není malba, jestli to není tisk, zkrátka lidi obdivují, mají spoustu dotazů. A tak já přesto, že tady mám od Pavla ty 4 krásné obrazy a ne Pavla fyzicky přítomného, tak mě to vůbec nebrání v tom, abych se Páji zeptala, jak se vlastně k této technice dostal a trošičku nám o tom malinko víc vyprávěl. Já zdravím z Brna, omlouvám se, že nemůžu být v Praze. A jak jsem se dostal k téhle technice, nebo co to vlastně vůbec je, určitě to není vytisklý, je to opravdu namalovaný. Je to víceméně dokreslovaná malba. Prvně se to nakreslí, pak se to vybarví a pak se to znova dokreslí. Je to takový poměrně šílený, zdlouhavý proces. Vlastně funguje tak, že ten motiv, který chci dělat, tak víceméně si ho rozkousku na určitý části, ty si pak předkreslím, to předkreslený potom zvolím barvy, který tam chci, vybarvím to a znovu to dokreslu. A výsledek, který je, tak asi někdo tvrdí, že to připomíná vitráže. Je to něco jiného. A jak jsem se k tomu vlastně dostal? Já začal původně na krajinách, klasika krajiny, zátiší, kresba. Na kresli mě hodně bavilo, malování mi teda úplně už tak nešlo, jak ta kresba. Jinak omlouvám se, lítají mi tady kočičky, vidí sami. A víceméně to mi vydrželo asi do vojny. Po vojně jsem chtěl zkusit něco jiného. Začal jsem tak nějak experimentovat s tuží a s fotopapírem. To znamená ty výsledný a samozřejmě strašně se mi byly geometrické tvary. A pak to připomínalo vyloženě grafiku, když to grafika nebyla. Když na první pohled to může působit, že to byl tisk, taky to nebyl tisk, bylo to kreslení. Víceméně tohle mi taky vydrželo pár let. Pak se začaly projevovat takový ty spíš malované věci, takže dlouho jsem dělal takový různý abstrakty, občas nějakou konkrétní věcí. Člověk se hledá. A nějak se mi to potom v průběhu let spojilo s tou malbou, spojit malování a kreslení dohromady. A víceméně asi jsem se v tom našel. Takový ten asi největší zlom bylo když mi umřela máma, tak víceméně od té doby jsem začal vlastně dokreslovat tu malbu. To byl takový ten zlom, nebylo to, že bych jako tíhnul za každou cenu, že chci najít něco vlastního, ale prostě to tak nějak přišlo. Od té doby to tak dělám, mám z toho radost, líbí se mi to, je to přece jenom něco jiného. Jediná taková blbá věc, trvá to strašlivě dlouho, než něco takového vznikne, tak je to klidně, já nevím, 200 až 300 hodin, což je fakt jako šílený. Tak Pájo, my víme, že ty jsi z umělecké rodiny, tak máš takový art vibe, tak chtěla bych se tě zeptat, co pro tebe znamená umění? Tak, co pro mě znamená umění? Umění je asi od mého dětství, je to nedílná součást mého života. Ale jinak, co to pro mě znamená? Znamená to, já si z toho často dělám srandu, ale já tvrdím, že pro mě je to duševní masochismus. Je to taková věc, umění mám rád si dívám na hezké věci, rád ho tvořím, ale u mého tvoření je to občas takový, že mám pocit, že mě to spíš zraňuje. Občas slýchám od někoho, že to musí být super, že člověk se odreaguje, vypne se, já nevím, funguje to jako terapie. U mě to tak úplně není. Víceméně maluju a kreslím víceméně opravdu od dětství. A je to takový že občas mi přijde, že mám stavy, že opravdu mě to spíš láme, že u toho trpím. I když dělám barevné věci a nejsou depresivní, aspoň si to myslím, že nejsou depresivní, tak občas u toho malování to fakt bolí. A
chápu, že teď asi působím, že jsem opravdu šáhlý, no máklej. Myslím si, že teda mezi náma každý umělec je máklej, akorát záleží, jak každý z nás to umí dobře schovávat. Ne, je to takový, že u toho malování nebo u toho vytváření nebo tvoření člověk dokáže prožívat věci, které byly, teprve budou. I to, co se prožívá teď. A já jsem ještě schopný u toho být ještě puštěný Netflix, abych vnímal ještě něco jiného, a přesto mi ten mozek jde asi na 1000%. Jinak, když to opravdu shrnu bez téhle vomáčky, tak umění je pro mě opravdu asi komunikační nástroj. Tak Pájo, od letní výstavy 7. ročník Art in Prague 2023 se tvé obrazy posunuly do významné brněnské galerie, kde nyní visíš na stěnách vedle Adolfa Borna. Tak řekni mi ještě nějaké své další plány z vesmíru umění. Co ty máš? Co mám v plánu dál? Mám dál v plánu zanechávat stopy. A doufejme, že jednou se povede vytvořit taková stopa, na kterou už nikdo nikdy nezapomene.